Krásný den z Horoměřic. Máme tady prognózu na další týden a to je týden od 10.7. do 17.7. Období, které bude takové náročnější, pro mě teda je náročné velmi. A já jsem beran, tak si myslím, že velká spousta beranů má teď hodně řešení. Nicméně chtěla bych upozornit, že 16.7. proběhne úplněk ve znamení Kozoroha a tento úplněk výrazně ovlivní naši ekonomickou situaci v příštích měsících a proto je třeba vlastně přistoupit k řešení a čistit své životy od všeho, co by člověk do budoucnosti nemusel utáhnout nebo co by měl změnit v oblasti ekonomiky, stability a zázemí, protože tato situace opravdu, nebo toto období, podle toho, jak budeme postupovat a jak budeme mentálně pracovat, se podepíše opravdu na naší finanční stabilitě, ať jste bohatí, ať jste chudí, ať máte vyřešeno, nemáte vyřešeno, řešit to budeme všichni. Takže vy, kteří se mnou pracujete na sebecoachingu, tak máte vlastně pod svým kódem velkou spoustu cvičení, meditací, všechno se bude týkat ekonomiky a v každém případě si myslím, že to, že právě nyní jste do toho sebecoachingu zahrnutí, je pro vás velmi příznivé. No a nyní se teda podíváme, co čeká jednotlivá znamení příštím týdnu a začneme u berana. Beranům vládne Mars a Mars je ve lvu a dělá s konjunkcem v Merkuru. Dělá konjunkci Mars, dělá konjunkci s Merkurem a dělá kvadraturu na Urana v Bíku. Co to znamená? Znamená to to, že vlastně berani v současné době řeší situace, které se týkají vztahu. Vztahu s partnery a vztahu s dětmi, všechny záležitosti, které se týkají vztahu s partnery a vztahu s dětmi, mají nějaký vliv a budou mít nějaký vliv na ekonomickou situaci do budoucna. I když si někteří lidé myslí, že řeší téma kolem lásky, tak neřeší téma kolem lásky. Všechno, co se v současné době děje, souvisí s tím, jak se vlastně berani dokážou odpoutat od věcí, u kterých cítí, že nejsou v pořádku nebo že by v budoucnu mohly být nezvládnutelné. Další znamení je znamení Býka a Býkům vládne Venuše a ta se nachází v Raku a dělá trigon na černou lunu v rybách. To znamená, že karmicky si budou léčit býci v současné době přátelé, s kým se stýkají, s kým se nestýkají, pochopí důležitost lidí ve svém okolí. Dále si budou řešit téma vztahu z minulosti a může se objevit v jejich životě někdo, kdo je nasměruje do nějaké situace, ve kterých býci pochopí téma přátelství, ale téma, v jaké skupině lidí se vlastně chtějí nacházet. A většina býků nebo hodně zrozenců ve znamení býka přemýšlí o nových projektech a o nových plánech. A právě teď v tomto období přichází do jejich života nějaká možnost nebo nějaké téma, které vlastně jim přinese do života karmickou skupinu lidí. Jdeme k blížencům, tím vládne Merkur a Merkur se nachází ve lvu, dělá tam konjunkci s Marsem. To znamená, že blíženci by měli nyní psát požadavky, psát dotazníky, psát žádosti, komunikovat, řešit. Mohli by napsat i nějaké požadavky třeba na práci. Je to hodně u blíženců teď vlastně jako téma, ve kterém mají především přemýšlet, co chtějí a především psát, komunikovat, říkat svoje požadavky, oslovovat úřady, oslovovat firmy, oslovovat své okolí. To je pro ně teď důležité téma. Další znamení jsou raci a raci budou řešit v příštím období vztah doma a to vztah s dětmi, se ženami. Raci, kteří mají dceru nebo nějakého potomka, tak s dcerou nebo s tím potomkem. A protože raci mají období, ve kterém stále řeší oblast spolupracovníků, to znamená
s kým budou spolupracovat a jak budou spolupracovat, tak se vlastně v oblasti jejich spolupráce buď dojde k nějakým změnám, nebo radci budou chtít spolupracovat s někým jiným, anebo budou chtít více peněz za svou práci. Rozhodně je tady i v této oblasti jednání se ženami. Další znamení jsou lvy. Lvy mají velmi aktivní období, protože Mars a Merkur jsou v konjunkci a jsou ve lvu. A lvy vlastně přemýšlejí, co mají dělat se svým životem. To znamená, jakým způsobem vlastně se v sobě vyznat. Protože velká spousta lvů cítí, že v jejich životě je potřeba udělat něco jinak, buď být jinak, žít jinak, fungovat jinak, a oni se potřebují teď vyznat sami v sobě. To znamená, že si dělají vnitřní rozbory a přemýšlejí o sobě. A výborné, když člověk přemýšlí o sobě, je vlastně komunikovat sám se sebou. A nemyslete si, že když někdo komunikuje sám se sebou, takže je to něco, co není normální. Právě naopak, klidně, milí lvi, si prostě rozebírejte, probírejte, čtěte o sobě, zjišťujte si informace, protože teď se opravdu potřebujete vyznat sami sobě. Další znamení, které právě teď, nebo které je na řadě, je znamení Panny, a Panám vládne Merkur. Merkur je ve lvu, to znamená, že ten Merkur v tom lvu dělá konjunkci s Marsem a dělá kvadraturu na Uran. A co vlastně Panny budou řešit v současné době, je, že jednak je možné, že objeví nějaké tajemství, mohou se dozvědět nějakou zprávu, která pro ně nebude příliš příznivá. Ta zpráva se může týkat buď úřadů, nebo se může dotknout nějakým způsobem bydlení. Může to být také nějaká zpráva, která se týká ciziny, zahraničí, nebo nějaké firmy se zahraniční účastí. A Panny opravdu mohou v současné době mít takový divný pocit, rekapitulují a přemýšlejí a nemusí se jim, a asi se jim také nebude, vše, co se kolem nich děje, líbit, ale Panny to samozřejmě zvládnou. Další znamení jsou váhy, a váhám vládne Venuše, a ta je v současné době v raku, dělá kvadraturu na Urán. To znamená, že vlastně je to takové období, kdy váhy pracují na tématu své vlastní kariéry, jakým způsobem se dál posunout, jak ze sebe udělat více autoritu, a může se v jejich životě právě v současné době odehrávat nějaké téma kolem sexuality nebo kolem sexuálního partnera. A to takové téma, které by mohlo sebevědomé váhy nějakým způsobem zraňovat nebo je přivést k něčemu, že osoby třeba budou v oblasti sexuality pochybovat. Do toho by se ale neměli nechat do této pozice vmanipulovat ani vtlačit. A samozřejmě váhy budou navenek vystupovat jako frajersky, vnitřně, ale opravdu budou toužit po milování, po lásce, po sexu, no a budou řešit nějaké sexuální partnery. Buď z minulosti, anebo sexuální partnery, kteří se v jejich životě objeví. Další znamení jsou štíři. A štíři mají období už delší dobu, ve kterých řeší různé osudové změny, protože Pluto je v takovém postavení, kdy opravdu u štíru se mění celkově jejich osud. Pluto dělá kvadraturu na Urana, a to znamená, Pluto dělá opozici na Slunce, já se velice omlouvám. Pluto dělá opozici na Slunce a Slunce je v současné době v raku. To znamená, že štíři tím, jak se vlastně v jejich životě dějí ty osudové změny, tak teď se budou zabývat jednáním na úřadech, vyřizováním nějakých papírů, které nebudou úplně košer. Tyto věci se vůbec nemusí týkat jejich osoby, ale mohou se týkat někoho, kdo je jim blízký, nebo někoho, koho řeší. Může se kolem štíru dít i teď právě to vyřizování
se může nějakým způsobem dotknout i jejich bydlení nebo bydlení někoho v jejich blízkosti. A prostě tím, že mají štíři teď velice vlastně osudový rok, ve kterém se opravdu jejich osudy mění, tak to může být takové náročné období, ale velká spousta štírů se spíš může cítit v pohodě a šťastná, protože vlastně spíš se jim v tom období, ve kterém jsou, většině těch štírů se plní jejich sny, plní jejich přání, ale samozřejmě nemají to zadarmo, musí se hodně snažit. Potom jsou střelci a střelcům vládne Jupiter a Jupiter dělá kvadrát na Neptuna, to znamená a sextil na Lunu. Co to znamená je to, že vlastně střelci v současné době řeší téma, které se týká bydlení, stále téma, které se týká bydlení. To znamená, že buď nějak vycestovávají ze svého domova a organizují to, jakým způsobem vlastně zajistit téma jejich domova, zajistit, protože oni můžou být na jednom místě a domov nebo některé věci můžou mít na jiném místě a teď to musí všechno jako zorganizovat, aby se ty věci, které jim jako patří, které jsou jejich a které jsou součástí jejich domova, rodinného života a toho, co používají, tak aby se to dalo do pořádku. Střelci v současné době zjišťují, kdo je opravdu přítel, na koho se můžou spolehnout a kdo ne. Mohou se i v brzké době přesvědčit, že se v někom velmi mýlili a že si mysleli, že někdo, na koho spoléhali, tak že jim nějakým způsobem pomůže. Nicméně střelci si právě teď vlastně uvědomí sílu přátelství a kamarádství, protože se ukáže, kdo je přítel, kdo je kamarád, kdo to s nimi myslí dobře, kdo to s nimi myslí dobře, kdo jim pomůže a kdo ne. Kozorohové, těm vládne Saturn a Saturn je v opozici na Slunce, dělá kvadrát na Lunu. A co to znamená je to, že vlastně kozorohové v současné době, protože kozorohové, to musím zopakovat, mají už další dobu takový zvláštní druh fungování ve svém životě, protože kozorohům se totálně během 2 až 3 let přeměňuje život. Ty proměny skončí všechny vlastně příští rok a příští rok většině kozorohů z toho života, který měli v minulosti, nezůstane kámen na kameni. Ale v současné době budou řešit něco kolem kariéry, osobního růstu, práce. Může se to týkat podepisování nějakých smluv. Rozhodně budou postaveni před to, že si mají dohodnout nějaké nové podmínky. A může to být vlastně nejenom partnerské vztahy, ale také hlavně pracovní vztahy, to je teď pro kozorohy velice důležité. Jdeme na vodnáře. Vodnářům vládne Uran a vodnáři mají velmi zajímavé životní období už delší dobu, protože vlastně je tady, co se týče vodnářských energií, tak během minulých měsíců se pohybovala černá luna ve znamení vodnářů. To byl ten loňský rok a část letošního roku, teď už je černá luna v rybách. Ale po celou tu dobu, co byla černá luna ve vodnáři, tak vlastně otvírala různá karmická témata, které se u vodnářů právě teď dořešují. A většina vodnářů má velmi akční období a to akční období je o změnách. A většina vodnářů to má o změnách, které se mohou týkat partnerů, bydlení, ale jsou to změny velmi zásadní a je to vlastně vždycky spojeno s ekonomikou, protože v tom minulém období, kdy černá luna procházela vodnářem, než vstoupila do ryb, tak vlastně to byla pro vodnáře taková zkouška. Vodnáři, kteří byli nebo kteří jsou jako finančně inteligentnější, když to tak řeknu, nebo mají ekonomiku lépe zpracovanou, tak se nedostali do takových zásadních zvratů a změn jako vodnáři, kteří ekonomiku zpracovanou nemají. A myslím si, že vodnáři v současné době nejsou vůbec svým pánem. To znamená, že je ten osud nějakým způsobem vrhá do situací, o kterých vlastně nevědí, co je tam čeká. Tento týden bude velmi zásadový nebo zásadní v jejich rozhodování. To znamená, že opravdu se tento týden a včetně teda toho úplňku, který bude v kozorohu, opravdu se to podepíše na příštím dění v jejich životě.
Další znamení jsou ryby a rybám vládne Neptun. V rybách je černá luna a ta dělá trigon na Venuši v raku. A ještě je Neptun v aspektu na slunce a také v raku. Takže a to všechno dělá kvadraturu na Jupitera. A co to tedy znamená? Znamená to, že u ryb je velmi zásadní období, které se týká práce a partnerských vztahů, práce a vztahu s dětmi, a ryby vlastně mají i v tomto týdnu velmi zásadní období, protože oni už další dobu vlastně pracují na svém osobním růstu, chtějí dosáhnout na úspěch a teď se do toho bude ještě montovat partner, který si bude klást nějaké požadavky. Ryby, které jsou zadané, tak se svým partnerem něco budují, tak se o tom teď hodně intenzivně budou bavit. Důraz bude kladen také na kreativitu ryb. Ryby budou v současné době plodné, to znamená, že plodit mohou nejenom děti, ale plodit mohou nějakou tvorbu, nějaké nápady. A pozor, na to budu neustále upozorňovat tím, že se černá luna právě teď pohybuje znamením ryb, bude tam ještě několik měsíců, tak vždycky se podívám u ryb hlavně na tu černou lunu. A jak už jsem říkala, tak černá luna dělá v současné době trigon na Venuši v raku, to znamená, že to je vlastně něco karmického, které se týká partnerů, partnerských vztahů, vztahu mezi partnery a dětmi, nebo téma, které se hodně bude týkat dětí, anebo společné práce, společné kreativity. Takže milé rybičky, podíváme se, co příští týden se podíváme, co ta černá luna zase přinese další týden, a připravte se na to, že ta černá luna otvírá vaše vnitřní bloky, vaše vnitřní brzdy a že vás připravuje na to, že až odejde z ryb, tak vás čekají také karmické změny. No a až odejde z ryb, tak se potom přesune do čeho? Do znamení Berana. A to vám řeknu, já teď píšu horoskopy, knihu horoskopy na rok 2020, já jsem Beran. A myslím si, co nemám teďka za šílené období, ale milí Berani, počkejte, až ta černá luna vstoupí do Berana, tak to teprve bude to, co se s naším životem bude dít. Změny, změny, změny. Takže ahoj a těším se na prognózu v příštím týdnu. Ahoj!